připravený. Dobře, takže tu můžeme začít. Teď? Můžeme začít. Já si to je o sekundu později, abych tě neukradl. Ahoj, já jsem Ondra a napadla mě taková výjimečná prezentace, když tady jsou dneska ty výjimky, tak možná se zaměl načítat z dnešního pondělí. Já bych chtěl říct, že já takhle to se vyskytuji často v Liberci a v pondělí v 7 hodin obvykle jezdím autobusem z Liberce, z Prahy. A v pondělí v 7 hodin, jako dneska, se stala taková jako zajímavá věc, která se může stát kdykoliv komukoliv, ale když se stane zrovna řidiči autobusu za 600 km rychlosti na rychlostní silnici, tak to není úplně příjemné. A prostě, jestliže ten řidič sklopne, tak ten autobus tak jako neřízeně jede po té silnici a kdo ví, co se může stát. No a tady se to zrovna naštěstí jako nic zážného nestalo. Ale ukázalo se, že prostě spousta lidí neví ani nějaké elementární věci, které by každý cestující autobusem možná mohl vědět. To takhle vypadá ta silnice, kde se indispozici toho rodiče došlo. Je to docela z kopce, jo, a to, a takže to není úplně jako veselé. Co je potřeba vědět? Každý autobus má retardér. Retardér je brzda, která se používá u nákladních vozidel autobusu jako odlehčovací brzda pro sjíždění do jíkopsu. Je to brzda, která se neopotřebová při dlouhodobém brždění. Proč je to potřeba vědět? No, protože samozřejmě autobus se dá ovládat stejně jako každé auto, to znamená šlapání na pedály jsou stejně umístěné jako v normálním autě, ale problém je, že když ten řidič sklabuje, tak pravděpodobně na těch pedálech někde stojí, takže je docela problém se k ním dostat přes toho řidiče, který je tam sklabovaný. Za to páška retardéru je takhle vpravo pro volante, to znamená úplně na nejpřístupnější místě pro cestujícího, je tam, kde se osobní auto ovládají stěrače, je označená tímhletím symbolem brzdy, kde je zvedně znak nekonečno a úplně odbržděná je nahoře a když ji přitáhnete dolů, tak se vlastně zabrzdí. A ten retardér dokáže ten autobus zastavit ne úplně do nuly, ale do velmi pomalé rychlosti. Jo? Je to buď to vpravo pod volantem, nebo je to páčka na palubní desce, takhle se tahá dolů, vždycky se tahá z hora dolů. Jo? Takže tohle je podle mě věc, kterou by každý cestující, protože nikdy nevíte, kdy se dostanete do té situace, kdy sedíte za řidičem a řidič sklabuje, by měl vědět. Jo, tady je třeba ještě návod z nějaké sorky, jo, takže vidíte, že prostě vlevo se ovládají blinky a vpravo se ovládá retardér a tempomat. Ne, vlevo prostě jsou blinky úplně normálně jako v autě a vpravo je normálně ten retardér. To znamená, že pravou páčku dotáhnout dolů, jako když vypínáte stěrače na normálním autě. Tak tam je letadlo. A tím aktivujete ten retardér, tak. A ještě poslední věc, kterou samozřejmě asi cestující zvyklí třeba řídit auto nevidí, tak ruční brzda v autobuse je prostě běžně tahle zváka. No. Takže když potřebujete zastavit na místě, tak tohle. Ale to už není tak kritické, při něm můžete zůstat stát na té brzdě, to jako zvládnete. Jo. Samozřejmě v případě městského autobusu je trošku problém v tom, že je problém se k tomu řidiči dostat. Jo. Tady se nám vlastně míchají dva takové problémy. Jeden ten problém jako bezpečnost toho řidiče před nějakými cestujícími, která je samozřejmě v tom městském autobuse závažnější, a druhá je ta bezpečnost těch cestujících před indispozicí řidiče. Jo. Takže mimo jednom případu z Prahy, kde teda bylo štěstí, že prostě v tom autobuse, kde zrovna ten řidič měl nějaký problém, tak seděl jiný řidič, který měl ten grip, jak se před to okýnko navíde jít, nejen dostat ke kličce, kterou si odepnul tu kabinu, protože ona je prostě tam klika zevnitř, že jo. Takže to je trochu problém, musíte mít trošku jako s koncem ruku a v MHD bych to teda nikomu nepřál, aby se to stalo, no. To je vlastně všecko. Já si můžu o tohle být strašně rád, jakoby vyzvěnou jako příležitost mluvit jakoby i ne o Pythonu, anebo ne o výjimkách Pythonu. To bylo Pythonu. To je výborný případ, jak to strašně tady na věci, aktuální všechno a přesto to bylo o Pythonu. Ale zároveň to bylo o výjimce. Jak bez těch vlaky, no, tak vlaku je to strašně jednoduchý, no, takže dotáhne do nějakého brzdu. Ale tak jasně, tak jako pokud je strojvedoucí opravit problém se strvalé zabržděnou brzdou a během toho ten vlaku jede, tak jako je logicky, že ta brzda asi nebude v tu chvíli brzdit. A pak je samozřejmě logicky, že to nebude fungovat, ale tak jako to už je osud. Jo, ale takhle, důležité je, že vlaky jsou vždycky udělány, to bych chtěl říct, failsafe, to znamená ve stavu bez energie, brzdí,
aspoň nějakou chvíli. Takže stačí rozpojit červené potrubí, které se táhne celým vlakem, vypustit vzduch a bez vzduchu brzdí. Že vezeš jako pod vlak? Děkuji, jak se tady musí.